Kurník. Šopaholik Adel. Takže já vás vítám u nového videa a dneska si tady zahrajeme Brawl Stars, ale je taky tady takový háček, pokud uvidím Nitu, video končí. A jdeme na to. Later. 2000 years later. Dobrý, nevím, jestli tam byla Nita. Pokud teda blud. Kurník. Šopaholik Adel. Oh, shoot. Netrefil. OK, 4 česky. Dobrý, mám to. No, showdown, cože? OK. Jakoby já ho nevidím. Blude, kde seš? Tady! No, to zapomeň. Tak a pojď. Pojď. Ne, on mě dal. Sakra. Nevadí, naštěstí jsme neviděli tu Nitu. Pojď, něco dobrého, prosím. OK, crazy. OK. Tak jdeme asi do dalšího kola. Doufám, že tam nebude Nita. Jestli jo, tak jsem solidně v háji. A budu muset ukončit video. Není tady dobrý. Jo, a kdybych mluvil nějak divně, tak pardon, ale jsem nemocnej, takže... Tak no. OK. Tamhle ten El Primo dole. Tam blud střílel. El Primo je dobrý na blízko. Ne, tady je šelina. Hrozná šelina. Takže... Kámo, tak tohle to bylo docela rychlý. OK, další kolo. Já jsem myslel, že to bude rychlejší video. Nita tady není. Dneska mám mega štěstí, že vždycky, když hraju Bravko, tak je všude Nita. A dneska ne? OK, crazy. Jako můžu hrát Dua? Kámo, cože? Mě napadlo hrát Dua? Kámo, já jsem úplnej genius, ty kokis. Mě nepřekvapíš. Ne, on mě zamrazil. To je had. On mě zamrazil. Jo, věříš si? Bombír. A ne. Ne. Pojď. Dobré. Já jsem proti Barleymu. Kamo, cože, já jsem proti Barleymu? Jak? Kamo, já vůbec nevidím. Vůbec jsem ho neviděl, kamo. Co? OK.
Tak to bylo jednoduchý. On prostě šel do té zóny, kam nemůže, proč? Bludovi to nedošlo. Ok, mi to ani neukázalo. Ukázalo teďka až. Zase žádná Nita. Nevěřím, že dneska budu mít takhle lucky. Že budu dneska takhle úplně lucky. Můj boxík. Ne, Šelina hloupá. Já byl úplně low, ona použila to. Ano, jak se teďka říká. Někdo sprayuje. Hele, čestka. Ne, na to zapomeň. Na to zapomeň, ti říkám. Já se uvěznil. Teď si děláš srandu. Ne, já to jde prostě prodachuju. Já prodachuju skrz zónu. Ne. Tady se dohýluju, kámo. Ok, nevím, jestli dám chvíli, ale asi ne. Nine. Cože? Já ji dal? Jak? Mně zbývalo pár HPček, já byl úplně low a dal jsem jí. Stačil jeden hit a je po mně. Tak to bylo mega lucky. Ok, Barley. Oh no. Na to zapomeň, Barley, na to zapomeň. Barley, na to zapomeň, ti říkám. Na to zapomeň, ti říkám. Sakra, dal mě El Primo. Hele, nevadí. Jsme aspoň na 3. místě. Nevadí. Tak, doufám, že v tomhle kole nebude Nita. Fakt prosím, že nebude v tomhle kole Nita. Jakoby, doufám, že fakt ne.